Na mě to jenom zajímalo z pohledu toho historického, protože teď doopravdy mi připadá, že intuice a iracionálno, něco nehmatatelného, že se o tom začíná víc mluvit, což samozřejmě nevím, jestli je to proto, že ta společnost byla v uvozovkách blahobytu do toho covidu, že jsme se měli dobře a že jsme mohli začít přemýšlet nad tímto. A nebo jestli se to neděje z důvodu toho, že zase fakt jsme vykořenění a hledáme nějaký kořeny, ale každopádně souhlasím s tím, že určitě bychom měli hledat rituály nový. Nový, protože byla dřív vojna, aby se chlapi stali chlapama, předtím to byly nějaký ve Spartě, že jo? Muži, kteří šli ve 13 zabít toho medvěda a buď přežili nebo ne. Ale vlastně pořád se tady mluví hodně o těch mužských principech, o těch mužských rituálech, ale nemluví se o těch ženských a je to takový jako téma jo a ne, trošku seš ezoblázen versus, jo, že vlastně si to nedovolujeme moc, no. Já myslím, že naše duše opravdu hibernuje, protože my jedeme v těch nulách a jedničkách. To je jedna věc. Druhá věc, alfou a omegou všeho je hrubý domácí produkt. Upřímně řečeno, já jsem nikdy 1. ledna nějak neměl důvod slavit, že stát vykázal hrubý domácí produkt, jo, a jeho nárůst o 2%. Nějak se mě to nikdy nedotklo, tu musím jsme říct. Na tom stejně. A vlastně zanedbáváme to naše nitro. No. Hromada lidí je nešťastných, frustrovaných. Mě to taky jako přepadá samozřejmě, ale většinou hodně rychle to pomine, když si uvědomím, že každý z nás má jenom jednu unikátní příležitost být tady na tom světě, jo, a tak si můžeme vybrat, jestli teda si budeme furt říkat, že to nestojí za nic a že se na všechno vykašlem, anebo že, jak říkal i Verich, abych ho parafrázoval, když už tady jsme, tak bychom měli nějak být, ne? A ne to jenom jako přetrpět. Notabene s tím, když většina lidí si myslí, že po smrti není už vůbec nic. A když mi to trvá díl, no tak si musím nalejt dobrý červený, no a pak to taky přejde. Jo, tak dobrý červený je dobrý. Dobrý je červený, dobrý. Pokud možno francouzský. No, tak já si myslím, že skutečně ten, i vy jste to teď naznačil, covid... My nesmíme ani naznačovat. covid měl vlastně... Při tom všem, že přispěl ke smrti, neříkám způsobil, ale přispěl, já nevím, kolik teď na Johns Hopkins napočítali, 5,5, možná 6, já jsem teď se nedíval na ty tabulky, mrtvých v souvislosti s covidem, což je furt jenom v uvozovkách malá část ve srovnání s těma skutečně velkýma epidemiema, typu jako španělská chřipka. 50-80 milionů lidí na konci první světové války a tak dál a tak dál. Nicméně ten covid ukázal dvě věci, ze kterých bychom se měli asi poučit a mluvili o tom lidi přede mnou, budou o tom mluvit lidi po mně. Jedna věc je, že to sklidnění, to sundání nohy z plynu vlastně bylo pro spoustu lidí pozitivních, protože měli čas na lidi kolem sebe, měli víc času sami na sebe. U spousty lidí to rozkrylo tu skutečnost, že vlastně žijou v něčem, v čem žít nechtějí. Což vlastně taky je pozitivní, protože každý poznání, si myslím, ať bolí jakkoliv, je důležitý. Jo. Já rozhodně vyznávám filozofii, že radši budu žít v poznání, než abych žil v blažený nevědomosti. To máme stejný. No tak vy to ale můžete přežít s tou čokoládou, který tady máte kila a kila. To máme, no. A druhá věc je, a neberte mě jako ve zlým, ale my jsme si vlastně dlouhý desítky let hráli na globální svět nebo globální civilizaci v tom smyslu, že jsme si mysleli, že tím, že se dovíme do pár minut, co se děje v severním teritoriu v Austrálii a
že kupujeme tričky za trička za šíleně levný peníze někde z Bangladeše a vozíme kafe, kde to kilo těch šlupek stojí dolar, jak sám jste mi říkal, a vlastně to není kakao. Vlastně to není kakao, není to ani čokoláda. Takže to je ta globalizace, že lítáme, já nevím, do Milána na operu, pak si dáme véču, jo, a v jednu ráno jsme doma a shopujeme v New Yorku, takový globální svět. Ale ten COVID, se u toho vyfotíme, jak jsme jako hodně cool. Ano, ty selfiečka, no, protože lidi většinou nic jiného než ty selfiečka, nemají se čím, ničím jiným pochlubit než tím selfiečkem. Jo. Dřív ten svět byl takový, že se člověk chlubil nějakým výsledkem své práce, pokud si to nepletu. Ale je trochu rozdíl mezi náma.